Splníš úkol? No co? Co se žerou? Série útěků našich zvířátek z farmy pokračuje. Šimonku! Viděl někdo naše koníčky? Asi je to tady nějaký prokletý, protože na ty zvířata prostě utíkají. Farma se probouzí do nového rána a čeká jí hned dobrá zpráva. Kozlík, který se včera necítil ve své kůži, vstal ze svého lůžka a vypadá o poznání lépe. Je už lepší. Víš? No. Já jsem šla hladovovna. Horší zpráva je, že Kubímu se z lůžka vůbec nechce. Já jsem se s Kubou domlouvala, že ho ráno zbudím. A ještě jsem říkala, že nejdřív půjdu do Kravína, že se postarám o malýho, podojím malinu a pak, že ho zbudím. Protože je zbytečný, aby stával dřív, ale Libuška ho šla zbudit. A já jsem byl ráno naštvaný, protože jsem musel brzo stát a vlastně jsem zjistil, že jsem ještě mohl klidně spát, protože jsem měl jít nahoru se Šárkou a s Mirkem a Šárka ještě šla prostě dojít a předtím ještě něco dělala, pak zase nešel Mirek, takže se to protáhlo podle mýho asi tak o hodinu a klidně jsem tu hodinu ještě navíc mohl spát. Proč se mi budila tak brzo? Koho? Mě, už jdu ještě dojít. Já myslím, že už to mají hotový. Libuška určitě povzbuzovala dneska Kubu, co se týče toho sekání, naslibovala mu hory doly, že v podstatě, když si splní to sekání, že nemusí už nic dělat do pátku. Když všichni říkají, on to nebude umět, a ty říkáš, já to nebudu umět, když ještě to půjde, tak bych je schválně. To je ukradený, jaký posední, chápeš to, proč spal. Co by si dělal hlavu s tím, jestli mi to půjde nebo nepůjde. Když mi to nepůjde, tak se aspoň zítra vyspím. Nesplníš úkol? No co? Co si žerou? No a nesežeru, ale to rouška. Tak co s tou trávou? Sakra. Kam šel? Není krmení zvířat úkolem sluhů? No to už říkal i Mirek vlastně, že ty zvířata by měl on jenom vyvádět, zavádět a pást je a ne je krmit, takže to by měl dělat sluhové. Vidím to ráno, jak Kuba, tak Jana nestávají k těm zvířatům, ne nakrmí je. Kuba dostal úkol posekání ty trávy, vzal si to jako prioritu. To, že ráno jsem krmil zvířata já, to asi už se s tím tady všichni smířili. Ty zvířata asi nejsou hladoví. Tak Libuška pořád vaří prasatům a kachnám, takže o ty je postaráno, koně se pasou na louce, krávy taky, seno mají. Já myslím, že v pohodě. No ne, nesvádějte to tady na mě. No Mirku, nemáme na tebe celý den, pojď.
Je to tohle, ne? Tuhle jsem si dal. Kubovi jsem říkal, který stal po mně, že až bude připravený, takže mu přijdu ukázat to kosení, jak se to ostří, jak se to kosí. Takže na mě pokřikoval, ať mu jdu, kde se flákám, a že čeká jenom na mě, ale já si myslím, že Kuba se do toho pustil statečně, do toho sekání. Jako kouká se na to hezky, ne? No, já teď zrovna nevím, co s Kubou, no, já prostě věřím v to, že Kuba se nějak dá dohromady a třeba opravdu se to, aspoň ta snaha, že třeba bude vidět. Takže teď se rozhodneme, jestli to vůbec budeme dělat nebo ne. No to budeme dělat, jako, tady není žádný rozhodování. Jestli by nebylo lepší zachránit živou duši. Já ti slíbím cokoliv snad, Kubí. Ale tak víš toho kozlíka, jaký má krásné oči. Když to posekám, tak půjde. Tak co? Nepůjde. No nepůjde, ale posekej to. Jinak bys taky nesplnila úkol. Já to teď záleží na mě, jestli ty ano, splníš ano. Úkol. Ne, víc. Ale nevěřím, že by Kuba stihl posekat celou tu louku. To se mi nezdá, neudělá to podle mě. Tohle ty cancury mi prostě nejdou. Mně jde tohle velký stéblo, a tohle mi nejde prostě. Tohle tady, porto tady je. Tak to aspoň ušlapej prostě. Já nevím, co si... No, určitě já jsem Kubovi pomáhala. Protože bych nerada, aby se tam ještě, když teda měl před sebou posekat celou tu louku, tak jsem nechtěla, aby se tam třeba pořezal nebo něco, protože každá rána navíc u Kuby by způsobila, že opravdu by to neudělal, takže jsem si vzala na starost mu ostření té kosy, a takže jsem mu tam vždycky tak nějak pomohla, no. Kubí je ještě slabší a Šárka silnější, než jsme si mysleli. To jsem sekla asi víckrát než dvakrát. Určitě Míra na začátku, pak já jsem to Kubovi ještě ukazovala, protože to hodně zvedal, takže jsem to jenom zkoušela, jestli to jde, nevím kolikrát. Wow, tak jsem to posekal hodně. Hlavně, že Kubí je spokojený. Určitě by neřekl, že na farmě je ještě horší práce, než má on. Jana se zaobírá něčím, co se k obědu jako téma rozhovoru opravdu nehodí. Ale Janě nějak došly slova při vykydání. Fakt? Ona vozí sama tu vaničku a to ji sama vykydává, jako. Asi jo. A jak to zvedá? Já doufám, že to zvedá, že to nedává vedle. Jestli ona to neháže do lesa, jak svoje vůbky. No, to Jana je výjimečná. Jana je výjimečná, protože ona nemusí chodit na chatiboudu, ona chodí. No a to je prostě jenom jedna z blbostí, kterou Jana řekla, že je výjimečná a proto nebude chodit na chatiboudu. Co je to za nesmysl? Počkej, kolik jich tam bude, když říkala, že chodí jednou denně, tak jich 14 tam bude. A to ona chodí tam, trošku jinam. Určitě nebudu zkoumat, kde to je. Nechce se mi to zkoumat. Možná Jirka, že už na to přišel, když chodí pro tu vodu. Já to beru spíš doleva. Já jenom chodím takhle, jako cik-cak, už tam mám šlapanou cestičku. A ono má to cítit. Ono je třeba Deša. To je hrozný. Dneska ještě bylo potřeba vyklidit naší kadibutku. Protože mi přišlo, že to dělám pořád, tak nevím, myslím Jirka navrch, že si hodíme kostkou. Hodíme si kostkou do toho poleza? No. Ty to vytahuješ, to je jasný, no? Musí dva vytahovat, to už bude těžký. Ne, je to vidět. No počkej, a co teda jako? No kdo hodí vyšší, klasika. No. Takže kdo hodí nejnižší, ten to veze. Jo. No, tak Michal Háš. Kolik hodil? 5. Fakt? Mirek 6. Vy jste... Tak pojď. Ty nejak vidíš šestku. Šestku nebo macháčka. Žádnýho macháčka, šestku jenom. A jestli pětku, tak hážem znova. Dali, kontroluj. No. Tak dávej, pojď s odrazem. Dávej. 3? No, s odrazem, no. Neplatí, můžu asi znova? Ne. 3. Sakra.
takže jsme to dělali ve dvou s Jirkou, vytáhli jsme to, oba jsme se otočili, nadechli, dali jsme to na trakař. A on je to jako, že to je celkem daleko, když to vyvážíme na hnůj. A to člověk se na to furt neustále prostě musí dívat, protože se to tak různě šplouchá a vlní a vždycky něco vykoukne a nic příjemného, vlastně zápach tam je nějaký. Se mnou, ne? Ledu, ale jeď. Pojď. Já jdu hodně daleko za tebou, neboj. Já jsem to už dvakrát vezl, takže mě to stačilo. Michal to vezl teďka, myslím, poprvé a měl dost, když jsme dojeli nakonec, tak říkal, že se musí odpočinout. A ono je nejlepší si dát něco před nos a dýchat jenom pusou a i tak prostě se člověk spotí a je mu vedro, smrad, hnus, fuj. Od výkalů neutíkají jen farmáři, ale zjevně i zvířata. Mirkovi už utekly skoro všechny. Co se týče ovcí, to je zase, to je věc té hradby, ta je celá na a ta chce celá předělat, protože to neudrží snad ani králíky, ta hradba. Takže ty ovce to vždycky vybourají a utečou. Koza chvíli popřemýšlí a potom vyhodnotí, která práce je nejtěžší. Kydání hnoje, kosení a nebo nošení vody. Tak dobrý, ne? Nebo prvý? Jo. To hnus, ale tak co? Jo, tak já musím říct, já jsem to čekala mnohem horší. Čekala jsem, že Kuba se bude hodně vzpouzet. On se teda vzpouzel na začátku. By řekla možná, že tam probíhaly takový náznak slziček a že nejradši by se sebral a utek a zahodil to, že to dělat nebude, protože opravdu ten začátek byl asi nejhorší, kdy to udělal jeden řádek a prostě říká, tohle ne, tohle prostě nezvládnu. Takže pak jsme to vzali z druhé strany, ono to rychlejš ubíhalo a já si myslím, že ho to možná začalo i trošku bavit, nebo tak nějak. Není lepší kopat tu díru? Mm. Je to lepší, že jo? Mm. Takže jsem dostal nejlepší práci. Těžká práce to není, ale taková nepříjemná. Prostě to bahno smrdí, je hodně hovádu kolem vody. Je to takový spíš nepříjemný. Kolikrát už jsem měl to smradlavý bahno, prostě hnící blato v puse a v očích a není to nic příjemného. Já bych si to vyměnil s tebou. Chceš být od bahna a smrdět? Já klidně budu kosit. Já bych to kopal inteligentně, abych nebyl špinavý. Jo, takhle. To moc nejde. Chtěl bych vidět, jak by použil rozum v bažině a nevím, jestli by tam vůbec vlezl, nebo by tam vydržel aspoň minutu kopat prostě do vody s blátem, prostě šplichá to, že jo, když tam musím odkopnout nějaký kořen. Já bych si to vyměnil s Mirkem. Ne, já nevím. Pasáček. Já se rád, že mám tohle, ale... Ale moje ruce nejsou rádi. Jirka má podle mě tu nejtěžší práci, jakože je to dálka do potoka, nic příjemného, taky taková, že v tom nende vidět, já v tom vidím aspoň nějaký smysl, že tam dělám napajedlo pro zvířata, ale Jirka nevím, jestli vidí smysl v té své práci a když člověk nevidí v té práci smysl, tak se mu to hůř dělá, že jo. No já jsem to říkal, to prostě úloha s vodou je nesplnitelná, to víme snad už všichni od začátku a
Jediné, co mi vadí, takže Jakub jakoby na mě naráží trošku, že jestli to stihnu, přitom musí vědět, že to nejde stihnout. A já si myslím, že to není o tom naplnit všechny sudy doplná, ale je to o tom, aby tady ta voda byla, aby byla prostě, když bude potřeba. A já doufám, že už začne konečně pršet a budou nějaký bouřky, protože pro takovýmhle teplým počasí prostě nemůže v létě přijít nic jiného než pořádná bouřka a naplnit sudy. Utopil se na dně. Odpočívám a přemýšlím, prostě jak to mám naplnit, když prostě budeme ty... Když to budeme furt brát, to prostě nejde. Jirka upadá do zoufalství s tím potokem, jak se tam poprvé vlastně těšil, tak teďka už tam moc nechce chodit. Dám ti tam napajedlo, co? Dneska bylo znát na Jirkovi, že ta práce ho připravila o humor. Vidět, že ten člověk, když je víc fyzicky a psychicky zatížený, že ani ten humor mu nejde přes pusu. Já už jsem o ten humor přišel asi 3 neděle zpátky. Miro, pojď soutěžit do mi nejlepší kolečka. Chceš? Farma si od Jirkova humoru na chvíli oddychne. Místo toho se k farmě blíží nová zábava. Proč to vylejte ani? Co? Ten bordely. Já to vylejím. Haló, je tu někdo? Dobrý den. Dobrý den. Ať to říkám. Nevím, jestli jsem správně na farmě, posílá mě hospodář Standa. Určitě správně. Dobrý den. Dobrý den. Hned jsem u vás. Dneska jsme měli návštěvu. Přišla sýrařka nebo sejrařka, já nevím, jak se tomu říká. Prostě žena, která vyrábí sýry, Petra. No tak já bych vás asi naučila spíš dát ten sýr tak, abyste ho vlastně vůbec nemuseli vařit. A za přídavku syřidla. No, my jsme o něj žádali. Že byste vlastně to měli podle mě takový jako jednoduchý, vlastně i hned po nadojení si vyrobíte, do 2 hodin máte výborný sýr, který můžete... A ta výtěžnost je stejná jako při octu, jo? Já si myslím, že bude větší. Z kolika to máte litru? 6-7 litrů, tak uděláme takovou baňku. Tak já myslím, že uděláme tak jako víc, no. Myslím, že určitě uděláme víc. Tak určitě, já jsem se těšila nejen na sýry, to ani tak to až potom, ale spíš na tu změnu, že přijede někdo jiný, že to bude takový to vytržení z toho našeho tady celodenního, ať už starání o zvířata, krmení a tak dále, že to prostě bude něco novýho. Takže tohle to bychom dali přihřát teda na plotnu, protože musíme to dělat tedy tak, aby se nám to dobře udělalo. Čili my nadojíme to mlíko a vlastně při té teplotě, kdo je nadojený, tak vlastně my ho začneme ten sýr vyrábět, zasíříme ho. Budeme dělat ty různý příchutě, budeme dávat tedy to koření nebo i ty oříšky rovnou do toho sýra. Tak máte tady vlastně pepř, takže můžete rozplout, no mlínek, nevím, jestli máte mlínek, můžete umlít. Ale tak to... A případně někdo může česnek. Ještě tady připravit česnek a nakrájet pažitku. Tak, tenhle se nechám tady a jdem. No a kdo má tu bazalku ještě? Máme bazalku, to máme si linguš. Máme jak v nějakým pořadu ovaření tady. Takže teďko, když se takhle stáhnete i zvenku, tak je to vesí v podstatě, nebo já si můžu stáhnout i do hrnce. Vlažný. Je to takový vlažný, vlastně když nadojíte to mlíko, tak vlastně si ho nalijete do hrnce. A při té teplotě ho zasíříme. No, čili já nevím, vy budete mít nějakých 7 litrů, čili teď máme asi 14. No čili dáme tam takhle tu lžičku, jo? Jednu lžičku? Jednu lžičku. Tak. Na 14 litrů? No, a na 7 dáme teda půl lžičky? Dáte půl lžičky. Je to jedovatý samo o sobě? No, jedovatý to není, no, protože to je vlastně ze žaludku, že? Takže to jedovatý. Ze žaludku je to? No, ze žaludku. No, buď záleží na tom, jestli to je chymozinový nebo pepsinový, tak tohle to je chymozinový, takže většinou to bývá nějaký telata, kůzlata. Tak se to taky dřív dělalo. Že vlastně zabili hnedka, jak se to mládí napilo, tak ho vlastně zabili, zpracovali ten vnitřek a to používali na síření.
Z jednoho tele jeden. Takže ty no tak ale ono se toho hodně, ono to bylo dost silný, takže to nebylo jako, že by to jednou, ale to měli prostě třeba na rok. Mě asi problesklo hlavou, jako jak to z té krávy z toho žaludku, co si židlo dostala. To jsem prostě nad tím přemýšlel, jako jestli je to z mrtvý krávy, nebo jestli je to z živý krávy, nějakou hadičkou se to vyndává. Tak asi spíš nad tím jsem se tak pozastavil. A jenom potom, jestli bych potřebovala nějaký nůž, asi takový, jaký máte tady, ale umím. Umím. Pardon. Čistý, Jakube, jo? Nebo čistý, jiný čistý. No dnes prostě jiný nůž, úplně stejný. No, dobře ty. A je čistý. No, doufám. Nebo tenhle? No tam vidím, že tam ještě tam teče nějaký bordel z té strany. Já myslím, že takovou tu základní hygienu dodržujem, ale taky to nepřeháníme s tou hygienou. Prostě na mě jde leží nůž, tak to vemem. Prostě ukrojím, utřu do trička a ukrojím zase něco jiného. Prostě normální. Neumřeli jsme ještě na to. Vy si z toho děláte legraci. Neděláme. Kdy to takhle, no počkejte. To mi ne. Až se vám ten sýr nafoukne, jakože se vám nafoukne ne takový dírečky, ale takový velký díry, tak to rovnou můžete vzít a vyhodit. A proč? No, no protože to je kontaminovaný prostě bakteriemi, z kterých se... Chápu, budeme mít plnou toaletu. Jo. Tady nic jiného začátku. Takže jako já proto trošku... Takže je možná... Vím, že ty podmínky, pardon, víte, že ty podmínky tady nejsou úplně takový, jako jsou takový, jaký jsou, čili je třeba co nejvíce snažit, aby to mlíko jsme měli jakože co nejčistší. Tady u toho se bude muset dodržovat naprostá hygiena, protože to mlíko je nepřevařený. A můžu tam být kyselý, jaký chtějí, já už bych tomu tolik nevěřila, tak radši budu dbát na tu hygienu, protože sami vidíte, jak to v kuchyni vypadá. Pasterizace je zahřátí na 60 stupňů. 63 stupňů, 30 no. minut, no. Ale zase, když už spasterujete mlíko, tak tam musíte dát kulturu. Hmm. Ale nemáte kulturu žádnou tady. Nemáme, no. No. Takže jako proto nemůžeme dělat spasterovaný. To jste nás stolování. Děkujem. Prostě je to energie, která tady na farmě nám pomůže a prostě, ale ona tím, jak i mluvila, že se chytala těch našich fórů, tak my jsme z toho měli radost. Michal, ten jí tam odháněl hovada a ona byla ráda za to. Bylo taky příjemný, bylo to pěkný. Ale klidně si to pojďte vyzkoušet, já nevím, jak budete to, abyste viděli, jak to krásně jako jde, jo. A takhle by vám se to krásně mělo lámat. Takže můžete někdo, kdo chcete, a nakrájí si to na takový větší kostičky, chopím. Na takový větší kostičky, tak prosím. Jo, hezky, od zhora až do dna. Je to taková hmota, jo? Je to taková hmota. Je to takový puding, prosím. Puding, přesně. Syrařka byla taková zvláštní, trošku mi připadala Míšu, prostě takový to, když mluví, tak to tak protahovala, tak zpívala a mě to přišlo komicky. Byla taková rázná, taková ženská z vesnice. Teď si to tady nějak naplníme, jo? Tady to někdo proloží. Pažitko. Dávej. Mhm, výborný. Ale ořechama se neprokládá. To je prostě teplonký. Kam jsme dali česnek? Je v tom v ošace, Míšo. Má pravdu, Petra. Máš, že tam to drží tvář? Máš ještě jednu vrstvu na to dát. Určitě, ještě klidně více do vrstev. Já vám to jen takhle ukážu, jo, když to vyklopím už teďko, vidíte to a drží to. To je to, co vám chci, jako, že to prostě drží. Je to měkký, ale drží, jo, ale my tam ještě přidáme bylinky, takže ještě to nebudu otáčet, aby jsme to ještě doplnili. Ten dál nebudeme zatěžovat. Ten se nezatěžuje, to je čerstvý sýr, to jenom tak jako odkape. Tady máme to kůzlátko. Kůzlátko. Ježíš Maria. A co myslíš, máme ho dělat na kmíně anebo na česneku? Já bych ho naložila do oleje, do česneku a trochu do soli, víš? Moje řeč. A trochu nějakého zeleného. A musí se to dělat předem, anebo se může zabít. Zabít a potom. Ale jako kolik dní musí být naložené? No máte teplo, takže máte tak jeden den na to. No. Kdybyste měli zimu, tak můžete jít třeba týden, ale nemáte ne, tady zimu. Ne, hospodář v pátek přijet, kuchnout a jako nevhodit na oheň. Tak jo, to se dá, samozřejmě. Jo, jo. A kolik tam bude masa v tomhle? Nic, že? Nic moc, no, tak buď jako co. Vám to stačí. Zbytečný. Stačí. Správná ženská. Stačí. No, takže teď už to máme krásně takhle okapaný z té jedné strany, když se podíváte, že už to hezky drží ten tvar, takže to takhle vyklopím. Pořád opatrně, víte, že to je dost měkký. A hezky to tam jako narovnám spát. Jo, takhle se to dělá. Tak. Já myslím jako palačinka, že no, se to jistě, otočí. Palačinku, to vyhodíš, že ti to rozpadne, prosím tě, popadá ti to všechno na tebe. Mírku, ty jsi parašutista. Jdeme na kůzlátka. V jakých intervalech, jdeme, a v jakých intervalech se to otáčí? Pálí, já myslím, že třeba za půl hodinky můžete. Super, díky.
Jako ono už to teďko bude krásně otáčet. Jo. Samozřejmě to syřidlo je vidět, že je něco jiného, než když se tam nalije ocet a udělá se z toho jakoby tvaroch. A je to prostě super, to hnedka hotový. Dobrý, hele, děkuju, takže se mějte hezky. Ahoj. Ahoj. Ahoj, já ještě jednou děkujem. No nemáte zač. Jasnou cestu. No děkuju, děkuju. Jirko, to byla baba. Líbila se ti Petra? Byla příjemná. Jo, jo. Hrozně příjemná ženská. Jako a ukázala nám spoustu dobrý, pěkných sílů. I ty fóry, co jsem říkal, tak chápala a reagovala, takže to se mě líbilo. Ty připomínky já většinou pouštím druhým uchem ven. Já jsem z toho vyrost už. Ale určitě, tak Michal je mladý a je tu dlouho a možná už by potřeboval ochladit. Jirko, to nebyly no, ale očekávání. Čekal jsem teda starší, zkušenější ženskou. Ale dal bych si říci. S pořádným knírkem. Takže chlívek se stavět nebude. Ty jsi tak nadržený, prosím tě, že to by už... Ještě tady... přijde, ale ta... Babka Kořenářka. Jo. Jo, tak té se bojím vlastně. Mezi tím, co se farmáři učili vyrábět lepší sýry, kozy si také našli něco nového na zub. Zvířata si na farmě dělají, co chtějí. Mirek si svoji úlohu přebral po svém. Přestože jsem myslel, že mám jednoduchý úkol, tak to není sranda lítat mezi těma zvířatama, zvlášť když jednou utečou kachny, když zaženu kachny, tak utečou ovce, když zaženu ovce, tak se schová někam tele. Zatímco zvířata se hýbou až příliš, farmáři se nehýbou vůbec. Nadešel čas zamyslet se a pak říct světu, co doteď nikdo netušil. Upřímně to kosení je na prostě mám z toho krát zničený ruce. A je to taková blbá práce, tak musí se kvůli tomu brzo stávat, pak zase, když je vedro, tak se to nedá dělat. Nejradši bych to dodělal už dneska. Ty běž. Teď v tom vedru, ty jsi se zbláznila. Co to opravuješ, paní? To musím požárce opravovat. No, protože ona tady má... Vidíš, tady měla jeden vejš, jeden níž a vůbec nezaštají, to má ježatý. Ti ukážu svoje. Takhle to je ještí, že to máš celý začištěný dokola. Už zase opravduje, už zase za mnou chodí. A kdo, co to má za otázku? Kdo si myslím, že půjde do duelu? Já nevím, Kubo, já hlasovat nemůžu. Ale jak to uděláš, kdyby to bylo nerozhodně zítra? Prosím tě, ty mi dej pokoj. Na to já nemám vůbec myslet. Jak úplně vyjela, ty vole. Já na tohle nechci vůbec myslet. Ty fakt nechceš na nic myslet. Ne, nechci, chci mít prázdný mozek a jít se podívat třeba na helátko a takovýhle krávoviny neřeším teda jako. Libuška se od neděle změnila, jak jsem říkal, tak podle mýho chce teď táhnout s většinou. No mně osobně přijde, že spíš se baví víc se zbytkem farmářů než se mnou. Nevím, jestli je to druhá skupina. Asi jo, asi teď už to je druhá skupina. Jestli tu první tvořím já, tak to je smutný. A mě to nepí. Nepij to, já to myslím vážně. A co v tom je? No nic, to je tady ze studánky. A proč to tady máš? Protože se tím polejvám. Když jsem vyzvídal u Libušky u dalších, tak jsem byl prostě zklamaný, protože všichni jsou jednoznačně proti mně, až teda na Šárku. Libuška opravuje pytlíky po tobě, říká. Proč? Nevím, že jsi to neměla začištěný. Cože? No, už dělá asi poslední jeden. Blbost, jsem měla všechny začištěný. Tam byly akorát dva a to byly ty, kterých to přivezl.
Já si myslím, že jako si asi chtěla přidělat práci, nebo že asi té práce má málo, že se nudila, tak si to šla přidělat. Libuška má práce málo, Kubí vždy hodně, ale všem ještě přibude. Dobrý den, je tu doma. Dobrý den. Dobrý den. Pozdrav pánu. Doma? Dobrý den. Já jsem Standu v kamaráda, Standaňa posíla. A podle mě každý, kdo sem přijde na farmu, ať je to Tomáš, ať je to Petra, nebo ať to bude babka kořenářka, která přijde, doufám, že každou chvíli, tak prostě je to energie, která tady na farmě nám pomůže. Tak já nevím, tak tady mám březové prutí, že bych si vyhlednul někde nějaké místo, kde bych vám to ukázal, jak se ty metly dělají a že byste si potom nějaké udělali sami. Aj. To byl typický Valach a akorát mě rozesmáli strašně moc, jak on přišel. Tak po Valašsku, já jsem se nejdřív řekla, že má paruku nebo co, příčes nebo co. A na noze boty z továrny, pracovní, tak to mě strašně rozesmálo. A luxus. Tak jo, luxus, no, super, tak až tak. Každý. To jsem nečekal. I z té sýražky z něho vyzařovala prostě taková lidskost. To byli lidi, kteří určitě jsou odsaď. Udřený lidi, veselí lidi, spokojený lidi. Jsou to typický horale, jak ona, tak on. Takový hodně mě natchnul jako člověk, jako osoba. Každý prutek si musím pěkně opracovat. Já jsem vám tady vzal toho prutí dost, abyste měli co dělat, takže potom každý si to můžete v klidu vyzkoušet, že? Uh-huh. Fajnový člověk, bylo vidět, že je z vesnice, měl krásný nářečí, já jsem mu skoro nerozuměl. Tak teď, když mám těch 6 prutů udělaných, ano. Tak mezi tím však vyhlaste se všichni. Si můžete zkusit, ty vypadáš grifny. Grifny? Co to je? Rozbil grifny. Šikovný. Takže grif, ne? No. Šikovný. Na mě osobně působil jak nějaká postavička z nějaký pohádky nebo z nějakého filmu. Byl to zajímavý chlápek. Však se dívaj tež, kolega. Ty jsi jak Bohuš? Mirek. Bohuš. Mirko, Bohuš. Takže bude to skoro stejný. Tomáš mě nazval Bohušem. Díky Bohu, že se tak nemenuju. Nic proti Bohušům. Já vím, že jsem měl být i Milan. Taky jsem rád za to, že nejsem Milan. A teď nevím, kluci jsou šikovní, tak to holkám vysvětlí, jak se to dělá, tak vezmu ten špagát a dám to tak, tak si ho dám. Udělám lup a je to pod tím, jo? Co? Takže lup a je to pod tím. Pán je kouzelník. Takže aha. Udělám tak a on vlastně skočí za to. To se jako musíte naučit. Vlastně vlastní váhu to stahuju a teď točím vlastně. Kolem toho provázu točím. Jo. Hezký. Jeho kouzlo. Teď, kluci, a hlavně jak to říkal, to bylo super. On prostě přišel a říká, tak kluci, pojďte sem, teď vám ukážu, holky by to stejně nepochopili. Hik, a je to hotový, jo? A už to máte tady ten uzlík, to vás musím naučit. A my jsme na něj koukali, ono jako to vypadá dost zvláštně, ale pak to dává jako logiku. Ale jak on to prostě podá, že holky by to nepochopili, pojďte sem, kluci, hik, a prostě takovej. Prostě Tomáš byl fajn, ten nám taky zvedl náladu. No tak, jestli chcete, tak teď. Okay, já to vyzkouším. No. Stává vám těch toho. Nechceš tam kamen přinést? Ne. Počkej. Nahoru dolů. Ne. Takhle. No. Takhle, že? Tak a toč takhle. Dolů, ne? Tak dolů, no. Tak, no. A dolů. Dolů. Dělat košťata, to je něco novýho pro nás a je to určitě příjemnější, než už po 185. jít posekat louku, takže pro nás příjemná změna. A bylo vidět, že i Michal, i já prostě jsme se do toho vrhli. Michala furt chválil za to, že je šikovnej. Pojď, ty jsi šikovnej, ani nic neudělal. Michal už byl prostě šikovnej.
Já taky to, budu vám. Ty jsi nejšikovnější, pojď sem. Jak se jmenuješ? Michal. Michale. Tomáš mi kolikrát řekl, že jsem šikovný a jdu sem a ten kluk, co je šikovný, jde sem a Jirku posílal pryč, pro Jirko, ty běž někam a ještě mě uklidňoval, že ať ho neposlouchám, Jirka jenom něco takového plácl, jako že dělej to pořádně, já se na to nemůžu dívat a odešel a on pre, neboj, ty jsi nejšikovnější, mi začal Tomáš říkat a vlastně zhazovat Jirku přede mnou, nevím proč to dělal, jestli si myslel, že nějak soutěžíme, nebo nevím proč, ale taky mi to pobavilo. No a teď, když ta metla je hotová, teď to trošku stáhnu a to není také štěpiře, ne? To je nutnost, jo? Tak nutnost, tak je to pěknější, to je. A teď uděláme mikádo, uděláme. Rovně, jo? Rovně. No, je krásný. Pěkně. To se bude lítat, viď, Libuška? No právě, ty zatáčky, to bude lahoda. Mohl by přijít i na tu páteční párty, jestli nějaká bude, a myslím si, že by se měli o závou postarádo. No nic, no. Tak já pomalu půjdu. OK, tak děkujem za cené rady. Tak jo, mějte tak se hezky. Tak já se vám dožím. Děkuji, jsi mě. Tak děkujeme. Jo. To se moc nezdržel, tak naschle. Naschle, no, děkujeme. Naschle. Příjemnou cestu, naschle. Tak jo, byl šikovný. Máme těch rukojetí 10. Uhní, slyšel, já jsem nejšikovnější. Ale tak musím to, já ti to musím hlupák připravit. A všimněte si, že stačí jedna, dvě pochvaly a není na větší kohouty, tak jako teď se tam předvádí, kdo má lepší, no. Zase hodím pochvalu a prostě teď závodí, jako kdo bude mít hezčí, tak za chvíli budou hotový. No, pojď ho hned testnout. Yeah. To je krásný. Počkej, já tady mám šátek ještě někde, ať je to stylový. Tak, Janča mě zase překvapila už dneska po několikráté a chtěl jsem, aby Janča si vyzkoušela zametání dvorku, vlastně kydala tam, vlastně jsou tam slepičince, nějaká sláma, tak aby si to vyzkoušela. A Janča to pojala prostě po svým. To snad není možný, tenhle. Počkej, já to chcípnu. Mně se líbí šílenost, baví mě to, ale do určité míry pak už je to demence. No, už to zase jde. Tak, dík za projížďku, neboj. Nebýt Jany, farmáři by si jistě mysleli, že metly jsou jen na zametání. A zase práce, ale s jednou velkou změnou. Pracují všichni, a to i Kubí. Jsem to dneska, to kosení zvládnul, úkol mám hotový, splnil jsem to. Já mám hotový úkol, jo, říkám. Máš hotový, to signál. Co jsi udělal? Mám mozoly do krve, ale úkol mám hotový. To je pořádku. Pro mě teď bylo výhodnější ten úkol splnit a prostě ještě navíc jsem ho splnil jako první a jakoby nepoštvat si proti sobě většinu. Možná, že se to v těch lidech zlomí a že třeba to ocení a pomůže mi to při zítřejší volbě. Ale myslím, že se dneska asi ani nevysprchuju. Už teď, když dosekal v podstatě, tak už nasadil takový to, že už má oko splněné a že už nebude nic dělat, ale tak to je Kuba, no. Hodně práce si myslím udělala Jana nebo Libuška. Trošku jsme se tam snažili potom poklidit a Kuba opravdu to jediný a hlavní, co měl splnit tenhle ten úkol. A tak to prostě je, no, že možná ty svý sluhovský povinnosti možná trošičku šly jakoby stranou. No. Mandarinku nebo pomeranč. Tady bych to nebyl, já jsem vyhodil všechny adresky spotřebiče. Dobrý víc, jo.
Tak já myslím, že jako sluha jsem splnil zatím všechny povinnosti sluhy a do toho jsem si ještě splnil svůj týdenní úkol. Tak já myslím, že jako sluha asi super. Jo, Kubík. Lepšího sluhu farma nikdy neměla. Farmáři by si po namáhavém dni rádi odpočinuli, ale zvířata teprve začínají žít. Dnes je úplněk, celkem hezká noc, ale pro nás trošku stresující. Vlastně série útěků našich zvířátek z farmy pokračuje. Šimonku! Ty bláho. Říkají, že utekli po cestě. Utekli, no. Teď ještě byli vidět. Co mám dělat? Míro! Rád se naláchám, jinak nejdu, ale... Jdu se balit. Seděl jsem v kuchyni, když jsem viděl, že ty koně proběhly, tak jsme za nima šli. A prostě koně vmizeli ve tmě a v zatáčce asi nemělo cenu je nějak za nima chodit, chytat, protože ani dál jít nemůžem. A asi z toho bude velký průšvih. Slyšíte psy? No ty tam lítají někde dole. No, jsou někde u baráku. Třeba se fakt vrátili. Oni vždycky, když utekli, tak se vrátili do stavy. Ale nikdy neutekli. Oba dva. Nikdy nešli ale po cestě. Ale mimo pozemek, protože to neznali. Ne, ale nikdy nebrali čáru. To měli promyšlený. Vždycky Jiskra se vracela za Šimonem. To byl pruser, že oni šli do tmy, tak běželi po cestě rovně, že jo? A jsou spolu, takže jeden se nebude stýskat po druhém, takže se... Takže budou šťastní vlastně. Takže se nevrátí. Tam někdo šel? Jiskra mě poprosila, že jestli by si nemohla doběhnout na oslí párty. Řekli, že do půlnoci budou zpátky. Vím, že trochu Jiskra je takový trdlo, že asi to nedodrží, ale já si myslím, že se vrátí ráno. Já nevím, jak jsem myslel, jaký mají orientační smysl. Je to demen s nebenkou, tak co chceš, no. Koně by se vrátili, jo. Nám tady všechno ušiká. A nepustíme to všechno, nepem domů. Půjdem, to si píš. Stala se nám strašná věc. Utek nám Šimonek a Jiskra. Spunktovala to ono samozřejmě. Mám o ně strašný strach. Zkus tam zavolat. Viděl někdo naše koníčky? Tak se bojíme všichni pátku, co na to hospodář. Já jsem naštvaná samozřejmě. Může za to nejspíš Mirek. Aha, tak co je novýho? Co oslíci? No, tak se nebojá na oslíky, tak nebojí popítka. Když si náhodou popítka, nebo co se... No, oslíci jsou tam všední, já bych teďka... No, oslíky jako vidíme, a budeme se podívat. Ten se plentově volové. Že my už nemáme na nic jinýho sílu, než se tlemit. To už nemá cenu ani. Připšt! Víme, dlouho to bude trvat, takže dneska určitě budeme dlouho vzhůru a myslím si, že budeme i spát někde venku, aby se nám náhodou nestalo, že přijdou, my tady nebudeme. No, Mirek zvolil takovou volnější výchovu. Jo, já taky, no. Já taky. Jsou to samorosti, rádi chodí na kytičky. Já jsem řekla, že to jsou květinový zvířata. Uvidíme, no, jak jsem tě na to vděčný, že jsi je nechal takhle večer proměnout. A uvidíme hlavně, kdy se ti vrátí a v jakým stavu. Zítra nám je přinesou i s 500, jestli bychom si nevzali spát. Vůbec to nechápu, ale asi je to tady nějaký prokletý, protože nám ty zvířata prostě utíkají. Byla úplně tma, no tak jsem šla do postele, šli všichni. A pak se mě najednou probudilo světlo a slyšela jsem hlasy a kopítka. Šimone, ty jsi měl Jiskru hlídat. Hlavně Šimonka by mi bylo líto, samozřejmě Jiskry, ale Šimonka mám ráda a ta mrcha ho furt na něco láká. Tak pak jsem byla, já už jsem pak skoro usínala a slyšela jsem kopejtka, tak jsem krásně ucnula, protože jsem byla šťastná, že jsou zpátky. Takže Jiskra, přece jen do půlnoci, kde jsi byla? Šimone, ty jsi měl hlídat.
Pěkně na mě. Jsi skoksovaný jak bázen. To bylo naposledy. Jedno to bylo nejvíc asi Mírovi. Prej mě a tak mě pošlou domů, tak to bral, no. Že už je mu to jedno. No, ale máte strach o ty koni, že jo? No, co? Spát? Skončila show? Šup, mazat. Jdem. Šáry, máme to vymlátit z tebe? Kde je kozlik, anebo z Kubu? Vyber si. On je schopnej zabít, mám pocit. Občas cokoliv. Jenom, aby se najedl. Kde? Řekni, kde je. Šup. No, utek. Kam? Pryč. Asi to bývá zvykem, že se bude něco schovávat. Dokud tady bude Kuba. Minulý týden to byl almanach, tento týden to byl kozlík.